představí, bude se startovním číslem 10, Eliška Valachová, Mažoretky, Hvězdičky, SVČ Rosice. Eliška Valachová, Mažoretky, Hvězdičky, Rosice. Téma Mickey Mouse, ale to určitě všichni diváci poznali. Ano, roztomilé vystoupení. Musím pochválit na Little Kadetku výhoz s otočkou pod palcem, neboli pod flipem, můžeme nyní vidět. To je opravdu dobrý výkon. A výhozy, měla hodně výhozů, těžké výhozy, jak výhozy z Ková Rosice. První místo... Švidennochová Hlučín. Pojďte jednu společnou fotografii, holky pěkně k sobě. Blahopřejeme vám, můžete se zařadit. Vyhlášení výsledků.